jste velmi strém v kovárně, byl jste v pátek v práci? Pracoval jste tam třeba i na noční směny? Já jsem byl parťákem v kovárně, to je trošku něco jiného. Řídil jsem, organizoval jsem práci, samozřejmě jsem musel taky pracovat. Ale musím říct, že mě ty události 17. listopadu nějak neoslovily, ani mě nijak nezajímaly, stejně tak jako tam všechny lidi, kteří kolem mě pracovali a zaměstnance ČKD, takže my a jsme... A z jakého důvodu? Tam mezi lidmi šel hlas potom po těch událostech, co skončilo a komentovalo se to, tak lidově řečeno, dělali bordel mladý, dostali na zadek, dobře i tak. To byl takový všeobecný úzus, který se trošku liší od toho, co se dneska prezentuje a jak se to dneska vykládá. Proto vás tu máme. Aha.